Ambit plný knih. Na začátku října v rámci týdne knihoven si vlastivědné muzeum v České Lípě připravilo literární týden, jehož vrcholem byla akce Ambit plný knih. Máme zde měsíc říjen, který se pojí s měsícem knihoven. To znamená, co si vlastivědné muzeum právě v měsíci říjnu připravilo pro návštěvníky? Po celý týden probíhaly v muzeu výstava Ex Libris a k tomu byly ve vitrinách vystaveny knihy, které to Ex Libris obsahují, knihy z muzejní knihovny, byly tam taky knihy, které obsahovaly zácné Supralibros. No a kdo měl zájem, tak si mohl tuto knižní značku vyrobit formou linoritu v naší linoritecké dílně. A vyvrcholením týdne knihoven je burza knih, která probíhá zrovna nyní v Ambitu. A ty se zúčastní soukromé osoby, které mají doma knihy, které už jim překáží, už je nepotřebují, už se jim nelíbí, ale nemají zase to srdce to třeba vyhodit nebo zlikvidovat, takže to za symbolické ceny nabízejí zájemcům. A v rámci této burzy bude probíhat za chvíli prezentace knihy inženýra Jaroslava Panáčka Česká Lípa a okolí v díle tří umělců. Tak, mohla byste našim divákům říct, co to je Ex Libris? My jsme se s tím asi nikdy nesetkali. Ex Libris se v dávných dobách, kdy byly knihy ještě velmi vzácné, kdy si je nechávali vyrábět jenom kněží, šlechtici, tak si je chtěli nějak jako poznamenat. A Ex Libris znamená, jako, že ta kniha byla jeho. Bylo to napsané jako z knih tohoto pána, který to vlastnil. No a ti bohatí si třeba nechávali udělat i supralibros, to znamená, že si nějakou knihu nechali převázat v knihárně a rovnou si tam dali takovou tu velkou značku, většinou to třeba byl tam i rodový znak erb, to byly supralibros. No a postupem času už to nebylo potřeba, knihy se zlevňovaly, ale stalo se to zajímavou grafickou technikou, kterou vlastně do dneška někteří umělci prostě vyrábějí a jsou i lidi, kteří si ty Ex Libris nechají vyrobit. Je to takový, jak jsem četla někde, vzácný výraz inteligentní duše. Kdybychom se vrhli na burzu, která zde právě v těchto prostorách je a probíhá, kolik zde máme tedy soukromníků, kteří své knihy zde nabízejí? Máme zde obsazených 20 stolů a knih je tady opravdu hodně. Já vždycky si je žádám, aby mi teda napsali, kolik knih přinesli, kolik prodají, tak ještě to nevím, ale vidíte sami, že tady je to hodně obložený knihami. A nejenom knihy, my jsme letos nabídli, že můžou teda přinést také gramodesky, různé tiskoviny, takže třeba pohledy se velice dobře tady prodávají, různé kalendáře a tak dále, různé tiskoviny. A jaký je zájem z veřejnosti o tuto burzu knih? Tak my jsme to loni pořádali poprvé, tak to přišlo asi 166 zájemců, ale ono asi hrozně záleží taky na počasí, loni pršelo, ale to si myslím, že to překonáme, že bude víc lidí. Co se týče žánrů knih, jaké zde máme, jaké jsou zde knížky nabídnuty? Je tady opravdu všechno možné. Je tady hodně beletry, jsou tady naučné knihy, jsou tady dětské knihy a řekla bych, že nejvíc jdou na odbyt asi ty dětské knihy. Oni, když tady přijdou třeba i starší lidi, tak vzpomínají, že tyhle ty knihy měly jako děti, tak si tak jako zaspomínají nostalgicky. Ale to tedy, jak jsme nabídli ty gramodesky, tak opravdu jsme koukali, že se to velice dobře prodává. I ty.